Ale to je pravda, ono teď bylo zavřeno a teď zase se bude asi pokračovat. A to bylo tak báječný, musím říct, že všichni jako byli tak strašně vstřícní, i ty diváci, myslím, že byli hrozně laskaví na nás. Jako před, tak oni byli taky... diváci jsou takový vstřícnější. I Češi žijící v Americe jsou vstřícnější. Český publikum je poměrně přísný. No, já to tady slyším, no. Na to, ne, ale to říkal i Miloš, když jsme byli v Čáslavě. Jsme vyšli tam, řekl, jsou brutální, ty jsi taky brutální. Ale český publikum si počká, než to americký jako ví, jako tak oni už tam přijde s tím, že, no, že, jako, že se budou smát asi, ať se děje. No to tady ne, tady je to, tak ukaž. To je jako, ale já jsem taky takovej českej, tak ukaž, no. Jako nebudeme se tady do toho nutit, jestli to nepůjde. No a teďko taky zároveň, jak chystáš film, viď? Scénář, no, to teda trošku zamrzlo. No tak teď byla přestávka. No, a taky prostě jsou tam nějaký technický problémy, typu, že je to moc drahý. Takže asi to budu zase nějak přepisovat to tak. Ale zlevnit. Jako, zlevnit, no. No. Ale takže tam nebude asi 6 hlavních postav, ale budou jenom 2 a tak. Ne, jako já myslím, že já se na to těším, mě to baví. Já jsem mluvil s jedním scenáristou, který mu taky řekli v seriálu, že ho musí zlevnit a že hlavně tu scénu z tankodromu musí zrušit. Protože tanky, tankodrom nejde. A on říká, no tak jsem to udělal, ale že dílku musí zachovat, jenom vyndat tankodrom. A říkal, no tak jsou tam místo toho milovačky, no. Čili proto jsou tak ty filmy tak sexuálně někdy zaměřený, protože to nejlevnější. O zabíjení času. No, ne, já ho musím hájit, protože to vypadá, že dostává stipendium za to, že si hraje. Yeah. To je regulární sport, který má ohromný, teď to hrajou v těch velkých halách v New Yorku. Já to vím. A byla jsi tam někdy? A proč tam nejdeš? Protože já vůbec, mě to jako ten svět nic neříká takový. A oni hrajou 2 nebo 3 hry jenom, no, který jsou na to určený. Nebo tankovou bitvu a já nevím, co ještě pak takový. A ty se tam nejdeš podívat na Kloučka, jak je dobré? Jako, jak ne, to tak rupe? Já jsem se jako dívala, on zase říká, že ho to znervozňuje, když to sleduju. A když tam budeš mezi 100 000, jak on nebude vědět, že tam seš? Prostě já opravdu jsem se snažila to nějak pochopit, jako, ale mě to prostě, to je asi mimo nějak moje chápání. No. A prosím tě, když on doma trénoval, já pamatuju, že když jsme u vás byli, takže on byl nahoře, tak ale nebylo slyšet nic, to měl ze sluchátka. No, to je všecko, no. Tak. Ne, ale to je jako... Já se teď úplně stydím, já vidím, že jsem jako matka totálně selhala, jako... No, ne, co tak... se mnou je, pro boha. Ne, to je jako my, když jsme byli malí a měla tranzistorový rádio a ty starý lidi říkali, vy se vyblbnete, viď. Jako, že si hraješ s nějakou krabičkou, která zpívá. Takový je vývoj a to, ono to taky má i finanční perspektivu, když bude dobrý. Já vím, já se polepším, slibuju. Ne, já ti to jenom říkám, že vlastně kluk je nadaný a ty to ani nevíš. A šik a v progresivním oboru. To je pravda, no. Je teda pravda, že taky ostatní ty rodiče mě říkají, hlavně to neříkej před mým dítě, před mým synem, prostě už takhle ho nemůžeme dostat od počítače. No, jakože půjde trénovat. No tak to on, každý se tam nedostane, jednak je to dřina, jednak musí šikovný na to. A ještě v tom kolektivním boji oni mají velmi těžkou tu strategii, no, jeden s druhým. No. Kdo se vrhne tam na kterou obludu kdy, protože pak přijde obluda zezadu a sejme toho a je po všem. No, ne, jsem teď nesmírně pyšná, jak jsi mě to vysvětlil, děkuju. Chápu, věřím, jako. A já musím říct ještě, já mám taky 4 kočky a 2 psy a já třeba někdy jako přijdu do New Yorku a když jsem v tom bytě, prostě já třeba něco dávám na stůl, jako jídlo, a si říkám, ne, nemůžu na stůl, a pak si vědomím, nemůžu, tady nejsou kočky ani psy, takže můžu jídlo položit kamkoliv, jako věci si nechat. A takže já někdy mám pocit, že jdu do toho New Yorku jenom si odpočnout od těch zvířat, že furt do všeho nelezou a furt neprochází. Dobře, a tak ty zvířata máš jako společníky, dobrovolně, že jo? Jo, no. No a druhá věc je, tak oni tam mají prostor, jsou vlastně jo, na venkově. Tak... Já si jako na ně stěžu, ale v zásadě jo, jsou to mazlíci, no. Jsou to mazlíci a mimo jiné, to ty nevíš, když jsme byli u vás v New Yorku v tom bytě, což jsou jedny z nejdražších bytů asi v New Yorku, si myslím, a možná i na světě, tak když jsme se ráno probudili, tak Jáchym, který mu bylo asi 14, říká, chtěl jsem ti říct, tady v tom baráku je ještě jeden byt volnej na prodej.
A já jsem říkal, cenu mě nemusíš říkat, protože já se tady nehodlám vůbec zabydlovat. No vidíš, jsme mohli být sousedi. Mohli jsme být sousedi. No, no a přitom zajímavý je, vy obě vlastně hrajete, ale přitom máte ještě takový jiný roupy, tak vy máte ty housle, to je úplně silný u vás a zajímavý. Mm-hmm. Přitom nechcete být virtuos, že jo, ne. Solista. Mm-hmm. Ale teď se pořád pokračuju ve studiu, dokončila jsem bakalářádu na magistře. Co jste mě tady dala tu hodinu, mě to strašně pomohlo. Jo, cvičíte? Necvičím, já hraju na zábavách. Jo, hrajete na zábavách, to super. Si můžem někdy zahrát. Já jenom přijdu a lidi, je, Honza je tady. A zahraj a ta se jako nechám chvíli přemlouvat. No jasně, musíte dělat caviky trochu. No, trošku caviky. A vy máte taky nějakou bokovku takovouhle? No, sebe bokovku. No tak je pravda, že když máte 3 děti, to máte celkem o zábavu. Mám velkou bokovku. 8 měsíců a tam ty dvě jsou jak? 6 a 16. 16, 6 a 8 měsíců. Tak to jsou už v podstatě všechny věkové kategorie, co existují. Vám chybí jenom důchodce, dítě. No, ale to neříkám. On ten 16-letý občas má takový jako potřeby důchodcovský. No. Já říkám, že jsem si porodila důchodce, ale říkám to jemu doma a teď tě zabije. No ne, ale tak jsem si všiml, tak Jenoveva má ty housle a k tomu to hraní, že jo, si to takto. Já jsem měla tancování. Jo, vy jste měla to tancování, to je pravda. A taky jste to ale neměla, že byste jako vyloženě na tom odpíla. Měla jste to ráda, že jo? Já jsem to měla hodně ráda. A tak budete tančit zase. A pak jsem začala rodit a do toho jsem občas někde tancovala a něco hrála. Třeba s Formanama Obludarium a to teďka budem taky hrát. Takže... No, tak je pravda, že 3 děti je tanec sám o sobě, přesně. Ale tak to zase na to dojde jenom po té rekonvalescenci tady. No, já se teda necítím jako tanečnice, protože mám pocit, že ten, kdo je tanečník, tak cvičí každý den, že jo? Já cvičím tak s dětma. A to vy máte v obě, vy nechcete být ty takový ty solistky, jak si no, v těch houslích a vy zase v tom tanci, takový ty, co se udřou k tomu. To máme asi od těch my rodičů. Máme asi rádi život. No. Jo, to chápu. No. A naše maminka třeba je taky geniální malířka a sochařka. A nikdo to nikam moc necpe, neví. No. No jo, tak ale já tomu rozumím, že taky člověk jako nepotřebuje být furt první někde nebo mezi těma, co soutěžejí o medaile. To my fakt nejsme. To nejste. No a pan otec pořád řídí rodinu s jaksi pevnou rukou? Co znamená pevná ruka? No já se ptám, já si to tak představuji. Tak já myslím, že on celý život zkouší řídit tu rodinu pevnou rukou. ale porodil si ne, má tam jednu ženu a dvě holky, které mu to moc neumožňují a jo? Myslím si, že obě jsme takový, že si to nenecháme jako líbit, no, takže to vlastně s náma má dost těžký. Těžký, no to si myslím, tak mít dvě dcery je náročný. Jo. No a na druhou stranu, ale tak vy jste teďko hrála zase ve filmech, že jo, nějakých? Jo, vlastně jo. My tady máme nějaký... Byl herec. No tohle to vlastně, to je slovo, to jsme točili s Beatou Parkanovou, s kterou jsem točila chvilky a to je, bude v příští rok mít premiéru. Je to z 68. Ono teď bude asi hodně premiér, protože se nám naštosovaly filmy, že jo. No a to je právě dneska, jo, tam něco zrovna jsem zpívala asi a je to z 68. okupace, ale vlastně to není přímo, nebudou tam tanky a takovéhle věci, naopak se to bude brát z pohledu té rodiny, co se dělo jako vevnitř a tak. Myslím, že to bude moc hezký, super fotka v Pavkách, to jsem zrovna nechtěla, ale nevadí. No ne, tak ale nechtěla, hele. Ale ukážeš to ale na jsem filmu. Tam, ale jsem tam matka od dvou dětí, takže to je to. Tak já si to aspoň zahraju ve filmu. Na mě teďka. To nebylo na tebe, to bylo na tu obrazovku. Ty. No ale tak vy byste taky perspektivně mohli hrát spolu něco dokonce. No my právě pořád čekáme. A chceme. No. A chceme. Tady a to třeba, říkáme. A tady to říkáme, jo. Že třeba Matěj Hádek s Krištofem Hátkem, jak měli Kobra Užovky. Ano. Jsme si klidně zahráli nějaký takový. No, vy byste dokonce mohli udělat druhý díl těch Úžovek. No, třeba. S tím, že by to bylo v dámském podání. Ne, tak je to pravda, ono se to nezdá, ale oni sestry mají něco, co těžko může mít někdo jiný a může se to projevit i na tom. No, my jsme spolu hráli jenom vlastně, a to jsme se tam nepotkali, no, nepotkali v občanském průkazu. V občanském průkazu. Což byl vlastně můj jeden z prvních filmů. No. A od té doby nic. A nebudeš, tam jsme se taky nepotkali, ale byli jsme tam. No, ale nikdo nevyužil tento potenciál, chápete? No, teď proto jste tady, děvčata, aby jsme to tady připomněli za prvé a za druhý. No a ten tanec, tak to jako se k tomu hodláte trošku vrátit? No, já jsem to právě nedořekla, že se necítím jako tanečnice, protože tanečníci musí, že jo, každý den trénovat. Ano. Ale miluju tanec a myslím si, že budu moc tancovat i v 90. No.
Tady jsem začínala zrovna tancovat. Tady Farše? Mm-hmm. Jo. Ale... Takhle bylo by dobrý, kdybyste si zjistili, kdo je váš panot. Víme, my jsme s ním žili, že jo? Nebo opravdu ty historky vypráví prostě každý týden to stejný někdy, takže člověk... Já bych tuhle vynechává zjevně. Tuhle evidentně vynechal. Který vynechává, no, protože asi s ním nikdo nevede ten rozhovor jako Novák, že jo, takže... Uh-huh. Honza Novák, co napsal tu knížku. Ano, ano. Jo, vy si děláte navzájem takhle překlady, že jedna to říká, druhá to hned vysvětluje. Ne, to ne, já často mě. To máte právě, nacvičený z domova. Právě, jako... právě ne, to je právě takový náš nějaký, on je jako mladší, že jo? Ano, já vím, že je mladší. To je náš... Ale ona mě často jako koriguje, opravuje a to. A jak na to přišla, když je mladší, jak se může dovolit vůbec? No, protože jsem asi taková, že si to nechám líbit, já si jako nechám. No, já jsem po bokovi trochu, no. Já jsem někdy, taky po bokovi, já umím jí to vrátit zpátky, ale jako je, to, je dominantnější, no. Jo. Ježiš, ne, pojďme zase nedělat ze mě jako nějakou tu, jo. Ale to neděláme, to je hezký, mně se to na ní líbí, jako. Jo. No a ona mi taky často vlastně pomáhá, že třeba když jsme ve společnosti, tak ona je ta aktivnější a tím pádem já můžu být submisivní. A takhle si poradíte třeba i navzájem v rámci vztahů a takhle? Jo, to si taky radím. Jo, to si radíte? Hm. A ona to nechce slyšet často, ale pak... Ale ne, pak, ne, vždycky, když pak dojde na lámání chleba, tak z toho přijdu. Jo. Nechodím s blbostma, takhle. Já jsem taková, co řekne všechno totiž, takže ona mě možná chce jako chránit před tím, abych neřekla úplně všechno. Vy řeknete všechno? Jo, proto nechodím do takových pořadů, abych toho... To je škoda, že jsem to nevěděl dřív, když se zeptal na řadu věcí. Ale nic. Ale mám tady jí a ona mě koriguje. No to je dobrý, to je dobrý. No, jenom díky tomu jste možná nezpůsobila nějaký další očekaný vzrušení z toho, co byste třeba řekla. Souhlasím. No, ale nicméně... No, ale pak jste žil v Šumperku teďko, ne? Já... tak... Mohl byste popsat tu cestu z 30-letý války do Šumperka? ta cesta byla strašně dlouhá, cez Rusko a cez Kazachstán. Ne, já jsem se oženil, já jsem žil 20 rokov na Slovensku s mojou bývalou ženou. Ano, to jsem si všiml, že je bývalá. Nedávno se stala bývalou, že? Tak my jsme se tak jakože kamarádsky. Přátelsky, no jo, jo. No, ale tak jste bydleli v Šumperku? Olomouc. Olomouci? Ale tam za Věseníkou jsem má chalupu. Tam jste měl chalupu. No, takže jste dělal kaskadecký scény na koních. To je někdy docela bohubu, ne? To jsme akurát mali tu na takovou debatu, někdo mi hovoril, že jak jsou dobré platěné pády z koní a já hovorím, že právě opak je pravdou. Ľudia, čo padají do krabic, do toho mekého, tak jsou lepší platení z 3 metrů, ako keď pamětě z koně na tvrdou zem. Jo. A to je také trošku nefér. Ale z tých koní tie pády mám za sebou strašně veľa, lebo já jsem robil předtím show, rytierskou show a také tie prešel som celou Európu vlastně. S pánom Kyselicom a s pánom Kozom, určitě poznáte. Jo, jo. A takže to mám odkrutené tie pády a naučil som sa bezpečne padať z koňa. Naučil som sa triky, že čím viacej rotujete, tak tým to menej bolí. Nesmiete panuja kabela. Jako točiť sa. No, vo vzduchu vlastne. Vy musíte ten dopad rozhodí na různé části těla. Aha. A jak vlastně dopadnete na tu zem a se točíte, jo, tak se to rozhodí, ta bolest. Tak se to rozloží. Ta bolest na všechny části, jo. A nebolí to na jiné. Bolí to. A křičel jste někdy jako kaskadér jau třeba, když jste dopadl takhle? To jsem já nikdy nezažil, že by kaskadér jau, vajsma. Oni vždycky dělají jako nic a nemůžeme hejbat rukou a to je dobrý, ale... A z hodou okolností Game of Thrones mi zlomili prst. A to jsme točili scénu, já jsem totiž robil aj dublera jednomu hercovi a to byla taká bitka 5-1, mal jsem 2 meče. A hneď, to bylo na 3 dny natáčania a hneď druhýkrát jsme to išli, druhé opakovanie mi zlomili prst. A já jsem věděl, že ho mám zlomený. No tak to člověk pozná, no. A jsem išel bokom a hovorím, takže čo ti je? Ani sem nechoďte, nikdo sem nechoďte. Donesi mi pásku a ihlu a niť. A já jsem si vzadu s kamarátmi
lebo ja som vedel, že tú scénu máme len 3 dní na to, bolo to v Španielsku a to nedá nikto, to sme museli natočiť. Tam som bol len ja. Hovorím, jedinú možno donesiem nejaký paralén, 2 alebo 3. Zošil som si rukavice dokopy, zlepil som si ich páskou, lebo ja som mal také kožené rukavice a 3 dní som odrobil so zlomeným prsiom, s bolestiami a ani som to nikomu nepovedal. To máte pravdu. Keby som tej chvíli povedal, že mám zlomený prs, v momente idete do nemocnice. Zastaví sa nakrúcanie a to máte milión eur. No ale môžete říct, anebo nepôjdeme do nemocnice? Ja chci tých milión. Ale nieco mi ako líta. Inak jauá! No tak vy ste sjezdil celý svět, ne? V podstatě ano, ještě ten Grónsko by som chcel zkusit. To je jediný volný asi z toho všeho. A velkou část roku jste musel být pryč, protože ty filmy, to je po celém světě pořád, ještě se přitom cestuje, že jo? No bolo, ako napríklad sezóna posledná Game of Thrones 9 mesiacov v Belfaste a v časti Španielsku a som si vyrátal cestu, to som ešte býval s manželkou a cesta do Olomouca a piatok mi trvala 23 hodín. To máte Belfast, Dublin, Dublin, Praha, Praha vlakom do Olomouca. 23 hodin. No, Praha vlakem do Olomouce jako zbytek té cesty z toho Dublinu do Prahy. To jako my tady nespěcháme. A taky je to krásná země, bylo by škoda proletět. Tak, tak tam co tě presto je na těch letiskách. Tak... No my máme kytara, jedeme láčkem, pomalu, obloučky. Tě to zahrada, hele. Ale tak když to takhle popisujete, tak ona ta vaše paní jako si vás moc neužila teda. Tak věděla, do čeho jde, ne? No tak to nemohla vědět, když vás kdysi poznala. Ne, my jsme se dali dokopy, my jsme to neriešili. No to je správně. Dejte pekný, si ještě tady. Pekných 20 rokov spolu a... Na zdraví. Na zdraví. A třeba to s těma mečema, to jsou takový ty... Oni na to mají takovou celou vždycky metodiku, jak se to, vy nám ten gauč odděláte. Takovou metodiku toho úderu, nebo co, že jo? Jste rychlejš. Vy hrozně pomalu koušete. Já nemůžem odpovědět, lebo nevím. Já to vidím. Svezmete sousta, sejdeme se zítra. Otázka zněla? Jo. To jste měl říct, že když jíte, že se vám zatáhne sluch, to já nevěděl. Já jsem se ptal na ty údery mečem, že na to je vždycky taková metodika nějaká, která vychází z toho, jak se ve středověku rubali mečema. V podstatě ano, ale při filmoch to moc neplatí, protože musíte... Máte na to jeden den, dva dny a není čas řešit nějakou metodiku. Tu, no, musíme řešit před tím tělocvičením. Samozřejmě na to je, ale je to velmi těžké, protože já bych povedal to šermování jak tanec. To znamená, no, že musíte použít celé tělo. No dobře, a kdybyste dostal někoho, že máte rychle naučit mydlit mečem? To se dá, když se to nedá, tak se to ošalí kamerou. No takhle, že se trošku to tam pohynete. No, někde něco a střihne se tamhle. Urobí se mu detail tváře a... Jo, detail, jak se soustředí a takový, no, to je pravda. No ale tak, no ale je to takový jako... No a teď, když jste tady doma, tak co děláte? Začal jsem s bratom, budujeme také fitness centrum a tréninkové centrum, halu na cvičenie pre športovcov, takže se snažím aj týmto smerom ísť. No, tak vy máte takovouhle pracovní historii, to je už úžasný, ne? Budujem si takzvaný tretí pilier. Tretí pilier si budujete, jo, jo. Na penziu. Jo, ne, to chápu, ale no, to ne, tak vy říkáte 35 let, že jste to dělal? 35. 15 jsem začal, 15. Vy jste začal v 15? Jako s těma koňma? Ano. Bylo to, myslím, že v Čechách český Krumlov muž v soli, seriál, koprodukcia Německo-Československa. Aha. Vy to rád děláte? No, tak jako... No někdy je to hustý, ne? Robil jsem scénu těž Game of Thrones 12 metrů asi plno horiací do krabic na brucho a tedy jsem se dost strašně bál, tedy jako hodně strachu.
Ale jinak, není to až tak moc nebezpečné. Ne? Nesmíte mít panický strach, třeba když máte masku. No. Nesmíte mít panický strach taky, ty, jak se tomu hovorí tým lidem, čo vnútri, keď jsou klaustrofobici. No. A potom mali jsme veľa úrazov, aj keď jsme točili Kingdom Heaven s Ridley Scottom, tam trošku nám pridali. Vás nepopali ten oheň, který horí na vás. On není až tak silný, to by musel vás ošlahnout několikrát. Většinou je nebezpečný ten oheň, který vám na vás fúkají špeciálne efekty. Jo, oni jak do toho. Takže tam si treba dávať pozor. No, ale tak je to nebezpečný ohromně, ne? Když jako na druhou stranu, jako říct ohni nech toho, je celkem bez šance, že jo? Alebo keď vám dají oheň, keď ho nechce, keď vlastně ho... Nečekáte. Nečekáte, já jsem skákal z okna asi, já nevím, z 8 těž metrov, nebylo to vysoko, do krabic. Chci mi ukázat, to je krásný skok, iba, že člověk utěká z horiaceho domu, nič nebezpečné, skočí a trošku ohňu a kamarád mi namazal ruku, aby som trošku horel, sice ma namazal trošku viacej a hovorí, nebož ma toľko. Že vás přismahnul malinko. A špeciálne efektári, ja som videl tie krabice a vedel som, kde mám skákať, lenže špeciálne efekty mi dali na plné miesto ohňa do výšky kolien, mi ho dali až... Do nahoru. Až nahoru. Do výšky. Takže som skákal cez ten oheň a skoro som minul krabice. Cože z toho? Skoro jsem minul krabice. Skoro jste minul krabice. Ale ty krabice jaký hořej, když na to přijde, ne? Tak tam jsou dole hasiči. Jo.